Ahoj lidi, já vás zdravím, promiňte za to osvětlení, trošku si to stíším. No je to zase. No to taky. Tak asi to tak není. Asi to chci dát. Já vás zdravím mého prvního vlogu na prvním YouTube. Se fakt zavázám, že YouTube zakládá mi to dovolil, bo asi o 3 roky se to snaží. Tak, já se teď prvě představím, já jsem Michal Liška. Bydlím v Orlové, narodil jsem se v Karviné. Bydlím v Orlové a chodím na školu ke studánce. 6. třída. Jestli za to dívá někdo z mé třídy, tak věřte, že já budu starší a vyšší. A zpět věci. Já prostě jsem fakt zavázán, že můžu být na YouTube a ti, co se na to dívá, já prostě vám děkuju, že jste se na to díváte, že jste na to, jste se prostě podívali. Tak to no to bychom měli ještě něco. Jo, na moje let's play. Omlouvám se, že nebudu mít screenshot, nebo já nevím, jak se to jmenuje, screenshot. Já nevím, protože... No já to znám. Kde? Tak dusné. To je také normální, jo? Jsem vyměněná... Hrnuči. A tyto videa budou především o let's play a no ještě jsem vám no volplay let's play a další. A prostě já si prostě koupím takovou kamerku a to si budu na to a prostě se budu na tohle dívat. Prostě jako vidíte. Budu tohle starým křapu. S myškou, s klávesnicí. A prostě na tohle sexy obrazovku budu dívat. Je tohle. A teď natáčíme přes 3 minuty a tohle video už bychom mohli ukonat. A já prostě základní informace jsem vám řekl a... Ještě jsem vám chtěl říct, že no... Jo, moje oblíbené předměty jsou matika a fyzika. Tyhle ty předměty baví a ty, které mě nebaví, je... Já nevím, které mě nebaví. Tělocvik a výtvarná práce. Ne, prostě nebaví. Víte, že stačíme čas tím, že budeme kreslit a tím, že to budeme vybravit, co třeba už vyhodíme. A prostě no jo. Já načtu, ale moc toho nenačtu. Třeba to jsem se rozjel při tímhletím. Deník malého poseroutky, pak smůla. Já jsem se právě na poprvé rozhodl, že vám budu přečítat a ukazovat obrázky, ale to radši ne, protože to byste na to vysrali. Jo, a jestli se na to někdo dívá, tak já se vás teda zeptám. Jestli chcete, abych vám v nějakých dílech četl z tohohle dílu, tak prostě dejte like a pokud ne, tak ne, to radši ne, protože bych měl hodně dislike, to nevím. Tak do komentu napište, prostě do komentu napište. Napište, třeba nevím, jo jo, přečítej, bude to fajn. A když to bude ne, tak ne, to by si ztracel čas, radši to nedělej a takové.
Já se to narazím, já to pochopím. Je to v pohodě. A už na tom ještě 5 minut, já už to vidím na svém. Že denně má poseroutky 8 díl, fakt smůla. Je to na vás, fanoušci YouTube. A budu moc vděčný, kdyby dáte odběry a lajky. A nějaké komenty, to si určitě přečtu. Děkuju, že se na tohle díváte. Podporujeme to. A prostě děkuju. Čau.